Asi se to hodně všechno odvíjí od nízkých úrokových sazeb. Ty tak trošku určují všechno, co se na tom finančním trhu děje. Takže je velice dobrá doba pro zadlužování, abych to tak řekla. Prostě úvěry jsou teď hodně levné, takže je o ně i velký zájem a musím říct, že banky jsou zavaleny opravdu žádostmi o hypotéky a úvěry. A zase na té druhé straně je velice těžké dneska rozumně zhodnotit peníze, právě protože sazby jsou tak nízké. Takže pokud dneska někdo chce aspoň trošku zhodnotit své úspory, tak opravdu musí cestou trošku dynamičtějších investic. Já potvrzuju ten trend, co se týká hypotečních úvěrů, ale velké změny nás čekají na poli právě pojištění, kde tím, jak se postupně schyluje k regulaci trhu, tak samozřejmě i u klientů je zde poměrně velký tlak na to, aby i ty pojistné produkty, které si sjednávají, tak aby byly transparentní, aby tam byla jasná nákladová struktura. To znamená, já zároveň vidím i ten trend v tom, že se zvedá poptávka, řekněme, po jednoduchých produktech životního pojištění.